Nazdar všichni, vítejte zase u další epizod našeho singleplayerového experimentu a pro dnešní díl bych chtěl udělat ne nic z magií zatím, ale chtěl bych tady postavit někde Tinker. Zase obyčejnou blbou Tinkerpads, protože se můžu zbláznit z toho, jak je to tady to zpracování těch materiálů strašně pomalý. A viděl bych to na to, že bych to dal někde. Tohle to tady ve výsledku nebude, tohle to bohužel teda musíme prdnout někde ven. A možná to pak přesuneme dovnitř, protože jste mi řekli, že jo, tady ty kytičky, jak jsem říkal, tak zmizej po určitým čase, prostě pufnou, chcípnou. Ale pak jsou tady ještě další kytičky, které nepotřebují přímo denní světlo, ale pracují ve stínu a ty právě prej neumírají. Takže ty jsou asi, bych řekl, ideální pro nás, takže ty bych tady asi rád viděl docela. Ale to prozatím nemusíme nějak moc extra řešit. Tady tohle to bych prostě rozkopal prozatím. A snad to nezničíme a bude to všechno v pořádku. Tak, zatím to vypadá dobře. Tak, cool. Jo, jenom nemáme místo v inventáři, boží. To se fakt vyplatí. Tak, já bych potřeboval vyrobit si další čestku, jenže na to nemáme místo v inventáři. O, hlína, to nepotřebujeme. Dřív jsem tady mýval odpadkový koš ve formě lávy, jenže bohužel ten odpadkový koš mě zhořel. Respektive se udusil tím, že jsem tam do něho vysypal ty blbosti. Takže, mana spreader, living wood, pure daisy, ta je taky potřeba, daybloom. Tak, to by měly být všechny teoretické věci. Transferno, ten si taky můžu hodit někam k nějakým věcem důležitým relativně. Nejdůležitější čestka je asi tahle, ale tam už místo není. Tak jo. Tak jo. Dobrý. Jdeme na ten Tinker teda. Načes potřebujeme si a r edu. Seared. To jsem se mohl podívat na growth. To by bylo možná jednodušší. Seared stone nepotřebujeme. Potřebujeme Seared bricky, bože. Seared bricks, tady. Tuhle věc. Když potřebujeme grout. 4 gravely, 4 sandy, 1 clay. Tak, a já pokud vím, tak tady ještě mám zbylý 8 clayů. Cool. Takže 8x 4 od každého toho materiálu. A 8, 16, 24, 32, což je luxus, to by teoreticky mělo být ze staku. Tak, pak si někdy vyrobíme odpadkový koš, pak mě malé brzo jedné. Tak, já doufám, že mi tady vyjde prostor, protože jsem tam dal, myslím, tu postel, ta tam předtím nebyla a to mě to vycházelo pěkně a ta postel je stejně na prd. No, tak to uděláme jinak. Boží. Tak, tohle nám vyšlo. Cool, kladivo. Na 34, takže kladivko to nezvládne mírně. Takže musíme pak vyrobit narychlo nový, protože nám to stejně nedodělá. Tak, pokud vím, tak jeden ten kobl to vždycky zanedbá, řekněme. Oj. Tak, takže ten vyšoupneme semka. Jo, tam bylo pokud vím 19, takže to uděláme takhle, aby ho to pak vzalo bez problému. Potom vyběhneme ven pozbírat ty blbosti, co z něj vypadají, z těch zmetků tam venku. Tak. Jako prakticky bychom je mohli jít polískat už teďka, ale nechce se mě. Protože děláme něco důležitějšího, ale už to tam zní potichu, sekírka, ne, bomotika. Sekírka má, myslím, teďka upgrade na to, aby byla užitečná. Na dvě rány dáme úplně všechno, prostě, to je cool. To je docela mocná sekírka tady toto. Tak, nikde žádný loot nevidím. Nikde žádný zajímavý loot, tohle je zajímavý loot. Hlavně, že jsou tam kosti, protože bone mealu není nikdy dost. Tam máme dalšího vydrskeletona.
Oj, tak ten dropoval teda libově. A já zase nemám místo v inventáři. Samozřejmě tu hlínu jsme chtěli zahodit. A z uhlí a jednoho tohodle uděláme torčky. Takže máme ve výsledku všechno. Cool. Cool. A víc toho tady asi... Oh, nebude jsem chtěl už říct. A evidentně jsem se mailil. Co to je? Šípy? A... Šípy jsme snad nikdy na nic nepoužili, takže na šípy se vykašleme. Tak. Jdeme to dokopat. Boží. A teď jo. Living Rock. Ten taky patří k tady těmhle věcem, které jsme si semka uskladnili dočasně. Stejně tak by tam mohlo patřit tohle, tohle. Tak, pak je tady ta lutící čestka a podobné věci, které se dají naházet někam tady všude možně. Tak, boží. To bychom měli z krku teďka nějaký ty krámy. Gravel, 63. A ten počet mě trochu nesedí, takže evidentně jsme se přepočítali. Nebo spíš odpočítali o jeden. Takže narychlo teda vyplichtíme ještě jeden z cobblestoneů. Škoda. Tak, 64. A v mezičase teda potřebujeme ze 32. To bylo takhle, takhle a ten klej. Takže ten klej vezmeme rovnou. Umístíme ho sem. A tady tyhle 32 rozflákáme teďka při dalším kole. Tak, aha, už jsem našel ten kobl. Boží, co máme, co jsme dostali? Komfortabli. Repair, boží. Aspoň ho nebudu muset furt opravovat. Takže to byl docela šikovnej věc. Šikovný upgrade. Tak. Tohle nám dá dostatečně ideálně množství groutu. Konkrétně stáček, což nám dá ve výsledku 16 kousků, což vůbec není moc. No a to se neposerem určitě. Hodíme tam těch 35 čarkoulů. Tam zrovna ne, ty kráso. Tak, šup tam s tím. Takže tohle nám nějakou chviličku zabere. Takže v tu dobu nemáme co dělat. Ale co můžeme udělat, je to udělat ještě jednou a... nebo... Kolik nám udělá? Prakticky máme 64, děleno 4, to uděláme na 16 kousků bloků. Tady jich to spapá 9. Pak, tady musíme udělat ještě ten okolní bazmek, což nám dá... Zabere, takže 9 zabere spodek. Tady to bude 3, 6, 9, 12 minimálně, protože tady tyhle zaberou víc. Takže to bychom měli 9 plus 12, podstatně víc. To je konkrétně 21, takže furt musíme to nějak vyřešit. Čehož nejsem moc nadšen. Tady je voda? Jo, tady je voda. Takže to tam pak musíme hodit, až to bude přímo připravený. Tak. A takže ještě jednou by se to ideálně šiklo udělat. A z 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, teďka uděláme dust. Aby jsme mohli udělat clay. To je jediné, co zatím nemáme teda. Narobený. Ale to není problém udělat, to je vcelku rychlý. Oj, tam jsem to nechtěl dávat, to bychom udělali vařenou vodu a to by nám bylo na nic. Já ani nevím, jestli to vůbec existuje udělat vařenou vodu, ale to je jedno. Tak. Ušetříme si jedno vrácení zpátky. Jedna, druhá, jedna. Tak a poslední. Cajk, boží. Tak já přemýšlím, že tady...
No, ne, vodu tam dávat radši nebudeme, anebo, ale když nad tím přemýšlím, tak si tu vodičku jednu vezmeme sebou. Ať ji nosíme v inventáři, když už tak už. Prdnout ji vždycky můžeme kamkoliv. Tak, a teď, přežiješ stack? Nepřežije, přežije 45, to není pěkný. Teď nám to furt nevyrostlo, jsme na 43. Zkoušel jsem to kropit vodičkou a nešlo to. Vyrostlo mě tady tohle z toho, jeden blok ještě vejš. Tak. 64, jdeme na to. Můžeme vyplýtovat 8 ještě. Boží. To by bylo všechno, co jsme chtěli, ale nechce se mi to teďka dělat tady tímhle s tím rozbitým, protože by mě to udělalo pak bordel v počtech zase. Takže vyrobíme nový. Tak. A rozkutáme to tím novým, protože by se to pak blbě počítalo všechno. Tak. Jak já miluju modpack, ve kterým není Enviromine, ve kterým by se musel co 4 minuty pít. C2. Tak. Jsme měli 32 vyřešeno. A teď. Použijeme na to tady ten, co má 45 už jenom. Boží. A teď jo. Sand byl, pokud vím, takhle. Gravel takhle a ten klej takhle. Boží. Přičemž tady tohle co ještě furt není doděláno, ale 36 je dělitelný 4. Takže uděláme aspoň nějaký základ. V tomhle případě jsme konkrétně udělali spodek. Udělali jsme to nejdůležitější ze všeho, a to je ta základna. Jako taková. A teď. Už je to zase jenom čekačka. MI, co ne, TR, OL. MI controller. Aha, to není ono, to jsem nechtěl. Ono je to. Nevím, jak se tomu nadává, ale vím, jak to vypadá zhruba. Evidentně říkám, že zhruba, takže to stejně nepřijdeme. Reaktor to. Oh, tady to je. Smeltery controller potřebuje 9 kousků, ne 8 kousků, kecám. Oh je, 8 kousků. Ještě, že máme tady tu ironovou ludru, protože ta je aspoň trošku spořivá. Tak, tohle by nám mělo teoreticky to, co tam se teďka smeltí, zajistit dostatečné množství všeho. Potom tohle uděláme tak, jak jsme to udělali naposledy na ozónu. Což všichni určitě si pamatujete, jak to je udělaný. Tak, a teď přemýšlím to dilema. Já vím, že to vždycky udělám nějak blbě. Jo, tohle musí být tady. Tak, aby se to dalo třeba z toho boku do toho přímo dávat přes. Vy víte co? Přes ten, no, hopper. Jo, hopper. Tak, cool. Jo, smeltery. Smelter i. A bych potřeboval. Seared tank, jo. Což je zase 8 a jedno blbý sklo. Takže 8 už máme taky, cool. A jedno blbý sklo. Sklo říkám do hajzlu, kde máme sklo? Už zase nemáme sklo. To je v háji toto. Nicméně, tady rozkopeme tady tenhle braigl. Tady na to kašlu, z toho všeho uděláme sklo prostě. Konečně jsem rozflákal jeden celý ten hammer, takže jsem spokojen. Tak, na chviličku přibrzdíme tady tohle z toho zpracovávání na jedno jediný sklo. Strašně se mi líbí tady tohle z toho.
Tak, Growth. Že když už je to na konci, vy to přehodíte, tak on vyhodí to nový, co jste tam teďka dali. To je fakt špičková věc. Uděláme tam ten upgrade na ten Space, protože ten je nejlepší. A to myslím chce jenom čestku nebo něco. Tak, Sir Tank. Opět, nejlepší bude, když to dáme semka na bok. To prostě člověk nikdy nezapře, že to je nejlepší, když to dáváme lito na bok. Tak, a teď dáme to na nejkomplikovanější místo, který tady je, což je tohle. Tak. A zbytek už je jenom... No, skoro žádná práce, levou zadní hotový, hotovka. Ještě na jeden si počkáme, máme další dva bločky. A taky ty kraviny jako drain a podobně, to si můžu dodělat mimo záznam, kdyby náhodou, ale jo. Aha, si říkám, co to je. Tak, co můžeme udělat ještě dále? To mě teďka v tuhle chvíli vypadlo, před chvilkou jsem ještě měl nápad, co bych mohl teďka udělat. Ale jak se mi to vypadlo. Tak, potřebujeme už jenom 6 kousků, 7. A ještě na zadělání téhle mezery. Takže 7 blbech kosičků potřebujeme a máme vystaráno. Což je 7, takže 14 tady těhle bazmeků. Tak, hotovka, už jsme tam všechno vysypali, cool. Jo, ten upgrade pro ty PC, jak se to jmenuje, Better Furnaces. Tak, mod. A všechno na A, sakra. B. Nebo půlka věcí na A a na B. Carpenter. Bibliocraft. Better Furnaces. Tak, jeden z těch upgradeů je Storage Upgrade a hlavně Liquid Fuel Upgrade jsem chtěl někdy použít, ale vždycky jsem tam pak udělal něco úplně jiného. Tak, jo, potřebujeme 3 kousky skla a 4 kousky hladkého kamene. Tak, jo, nabereme si stone, to uděláme v mezičase, ať nemusíme čekat na další blbosti. Takže na chviličku hodíme stranou tady tenhle opojeb. Tak, to by byla jedna věc. Ty zbylý sendy tam můžeme dát později. Pak jsou hlavní tady ty 4 kusy tady tohohle zmetka. A pak je to jenom čestka. Tak, honem, šup, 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 jedu, jedu, jedu. Tak, boží. Ale když nad tím tak přemýšlím, sakra, ona už je zas noc, do prčic. Jsem si měl vzpomenout během dne, že jsme měli udělat to na tom vrchu, to s tím altářem a podobně, na to shromažďování many, aby to už pracovalo, aspoň v rámci možností, aby jsme tam něco málo té many nazbírali. Jak na potvoru, ale na to jsem bohužel zapomněl, takže co už? Hold, nic se nestalo. Tak, jednu. Dáme storage upgrade, ať můžeme dávat hromadu věcí dalších, tak. Cool. Hlavně je teď čestá. Teda tady díky bohu má úplně normální recept. Tak, čestka. Nějaký ty sklíčka. A hromady kamení kolem. Storage upgrade. A mám pocit, že to je to, co jsem si myslel, že to je a... Ono se to tam dává takhle vlastně. Oh yeah, boží. Storage na dvě místa, takže můžete dělat dvě různé věci zároveň. To je doopravdy absolutně zatraceně mocná věc. Já když nad tím přemýšlím, tak tam dáme mini čarkouly. A z tohohle uděláme další hromádku čarkoulů. A tu hromádku čarkoulů do toho nasypeme. Vezmeme tady zbylou hromádku čarkoulů. Vezmeme normální čarkouly a doklikneme to do plného počtu, jaký zvládneme, tak. Ať neplýtváme materiálem. Protože nějaký to plýtvání jsem už udělal těma blbostma, co jsem udělal, že jsem to odpojil dřív. Nebo respektive jsem teďka z toho vyhazoval klukama nějaký věci a podobně. To vždycky udělá bordel v tom zpracování a tak a podobně. Tak. Říkal jsem, že nám chybí 14, pokud vím. Takže už se blížíme k cíli. Ale ne, nemůže nám chybět 14, já jsem blbej, Ježíši Kriste.
Tohle se nám dá 3. Oj, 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 oj. Já neumím počítat, opravdu, já vím. Ale jsme jeden jediný blok od splnění všeho, co jsme chtěli. A ze zbylého materiálu, který se nám tam udělá, uděláme takové ty věci jako drain a podobné kraviny. Tak, mezi tím se napapáme. Mě fascinuje, jak jsou tady ty jabka tak výživný, ale když to člověk jde na SCčku, tak to s ním ani nehne. Tak, a dámy a pánové, je to tady poslední kámen. A je to tady, máme úplně funkční smeltery. Boží, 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 boží. Fakt, dobrý. Já mimo záznam nadělám hromady groutů, ať to uděláme vysoký, aspoň pěkně. Nám do toho budou padat zombáci, to bude sranda. Ale hold to nějak co? Zatěsníme z vrchu. Tak. Jakmile se dokončí první enderperly, anebo zabiju nějaký endermeny, tak vyrobím endstony. Až budu mít endstony, tak se konečně to bude naplňovat a růst podstatně rychleji, než jak to roste teďka v tuhle chvíli. Tak jo. Smell, tedy drain. 6 kousků. Máme. Určitě všichni víte, kam ho dám. Protože ho přeci jenom dávám snad pokaždý vždycky stejně na jedno jediné místo. V tomhle případě to konkrétně tohle místečko směrem semka, když je tady bude ten stoleček luxusní. Fakt paráda. Kde je tady někde ten smeltery stoleček? Je tady smeltery stoleček. Tady potřebuje kolik? 6, 7. 6, ještě jeden. Hon, šup, šup. Já, cool. Pak už jenom potřebujeme 3, aby jsme udělali ten výcuc a máme prakticky všechno hotové, ale to už když tak dodělám mimo záznam, tím vás nemusím zatěžovat a hotovka. Kasty a podobně to uděláme z aluminium brásu a to už když tak nechal bych na záznam tady takový pičoviny. Tak, cool. Jsem rád, že jsme právě dokončili smeltery, který můžeme používat na, řekněme, takové přepalování relativně zadarmo. Tak, v dalším díle, co bych chtěl udělat, je rozšíření toho systému pro výrobu lávy na základě lávy a cobblestoneu. Takže vezmeme ten cobblegen, aby nám to pumpovalo pěkně cobblestone do tady těchto sráčů. A když nad tím přemýšlím, tak by se to mohlo dát i semka, tak aby ta láva vytekla pod to, tím pádem by tohle bylo vysunutý semka a tady by nám to přímo vyrábělo lávu, potom bychom to mohli těma ironovými pipama, co potřebují na výrobu červený barvivo. Červený barvivo pro nás není problém, ružičky si uděláme bone mealem. To jsem zjistil, že už není problém, takže to bude luxus. A prakticky ten systém uděláme totožný s tím, jaký jsme měli naposledy na Egrerie, jo, ozónu, dobrý. Tak jo, ode mě to je všechno pro tuhle epizodu, až jak to znáte, hrajte ozón, mějte se fajn a prostě jednoduše, čau.